touží po troše skutečné lásky. Nemáš ten prstýnek? Když jsi se přes měsíc neukázal, no tak. A když se objeví mladý pianista. Nemám prst žádnou holku. Je přesvědčena, že potkala toho pravého. Prosím vás, bydlí tady milá Vašita. No a co mu chcete? Legendární film Miloše Formana Lásky jedné plavovlásky. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.